člověk něčím atypický, ale zase, když Facebook je plný citátů, buďte jiní, je to v podstatě lepší, než být s davem, jenomže když jste zase jiný, tak vás lidi berou jako špatně, takže v podstatě je dost těžký být jiný, protože vás potom si lidi dobírají. Co je pro tebe jinakost? Podle mě jinakost pro mě teda spočívá v tom, že každý člověk je něčím prostě zvláštní, ale přitom originální. Podle mě je zvláštní jako slovo, je prostě všechno v pořádku. Podle mě ta jinakost je v každém smyslu prostě správná. A je to, lidi si, vlastně to odlišnost taky. Že vlastně se lidi odlišou různýma kulturama, vzhledem, potom chováním a tak a svýma zvykama a prostě jak chodí třeba oblíkaným vzhledem právě, že. A tím vlastně myslím, že každá ta jinakost je prostě správně a je vlastně jakoby strašně originální a vlastně tomu světu přispívá tím, že ho vlastně jakoby jim může dát do toho lepšího obrazu tou svou vlastně vizí, jak chodit nebo jak se chovat. Takže podle mě, a ještě jako bych teda řekla, že mi přijde trošku problém, že spousta lidí právě, že nerespektuje tu jinakost, že jsou některý lidé jiný, ale přitom si neuvědomují, že vlastně oni jsou taky jiný. A to je, myslím, že jako všechno.